Dámy a pánové, je tu známý klub hadů. Vidíte toho fešáka tady? Tak to jsem já, král. Já to celý vedu. A tohle je moje pravá ruka, Tony Křestýš. To není dobrý najít, jak vám ve tři ráno křestí někde doma? Na to vemte jet. Taky máme někoho na likvidaci škůdců. Bojku, to je docela rapel. Nemáme moc času, takže jestli chcete poznat i další naše členy, budete se muset podívat na Měsíc hadů. Každou neděli od 18 hodin na National Geographic Wild.